Co všechno v dnešním díle uvidíte? No. Jak likvid? No. Dneska už do vodka nedostaneš. OK. Dneska to fakt byla ta hruza. Taky ještě jo, tomu se nějak podařilo vystřelit, já jsem se několikrát ani jednou nevystřelil, takže... Brz, já tam to, ten himo, to prostě to bylo... No himo je tam prostě nevětě Artin. Tak prostě jsme to vyhráli. Střela. Na himu vás trafí Artin. Do uličky smrti. Takže no dá se, hej, ale mám šťastě, že tam trafí mezi ty domy. No dobře, my tam se himu čtyřikrát po sobě. No, to je hodně velký štěstí. Od M44 jsem dostal. Tak čau, tady tady je Michal a Sekir. Čau tě. A vítáme vás u dalšího Let's Buildu a co v dnešním díle budeme dělat, tak... Dohodli jsme se teďka malinko tady za kamerou, že... Tam z Vekiry bude teďka něco dělat s tím žlabem, co jsme dělali v minulém díle a já tady zkusím udělat hráz tady v těchto místech. Tak jo, čili Vekiry, co tam máš v plánu? Tak já tam robím taky kanál jako keby, dostám briko, aby to trošku vyzeralo tohle vše. Jo, jenom před chvilku jsme točili World of Tanks a nedařilo se, že jsme oba dva ty videa smazali, co? Tak mě se tu jednu bitku darilo, no. Já jsem se o 3700. No, a mě vůbec. A týmy teda byly... No, nebudu říkat co. JSK mali 246 armor. A Lička mali ochranu AK a střelím to do zeme. Prostě... A ještě ten Waffen... A ještě se při... Ještě se pochlu s Waffen Traggerem. A Waffen Tragger 9, který má na boku 3 mm, nikdy prebiť a jde pásy. Bo ten náboj 12,6 cm prostě trafí iba pásy, iba ich schodí, ale to už ďalej neprejde. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme sobotu 21. ledna, 3:45 odpoledne, tak stopky běží. Ještě VKBčko, ještě se obhledáte, když vidíte VKBčko a má otočenou vežu na bok, že ho vidíte z boku, nestrelajte, alebo to dvigne. To je VKčko osmičkový, jo, devítkový. To devětkové. Je to takový že... to s tím, s tou věží vzadu. No. Tak můžeme začít. Ale včera se nám zase celkem dařilo, mě se povedlo zničit můj, v životě můj první e-kill, co? No. Tady to jsem byl zase spokojený. Tak. Čili já se tady musím trošku vykácet ty stromy. Jinak plánujeme to, že v tomhle díle to pravděpodobně asi doděláme. No. Takže v příštím díle bude World Tour. A budete mít zase safe. Yeah. Yeah, yeah, this is good. Yeah. Je to good? I know. Kokaine, fajne. Tak, jo. Počkat, tak, tak. Vod, zmizni. Co? Nie, že som tu vodu zastavil, aby som tu mohol kľudne pracovať. Je tak. Som to nepočul iba na chvíľu, aby niečo zmizlo, ale som to dal nakoniec úplne preč. Tak, čo teraz bychom mali? Mám tu. Opadá to jak tak. Ešte tu nechoď, potom to uvidíš. OK, tak ja tam mám teďka stejne vlastní práci, takže... Tak, dobré. Já to trošku tak zkrášlím, to tady je. Čili teď je mým cílem. A to dám zase to. Zkusit to tady nějak. Já se jedno, jak mám tu hrásu dělat, ne jakým stylem. No. Ška tady tu hlínu, jo. Tady ne. No, tohle by takhle mohlo i být. Počkat, ještě zkázím tyhle ty dva stromy. Tento strom pojde těž pržou, keby že je na strom, díkno, to by tě nevzralo velmi dobré. No. Proč mám toto? To nechci. Tak. Tohle to opadá, tohle ať opadá. Tak, dobré. Ať už to opadá snad.
Takže to bychom měli takhle. To bychom dal ještě toto. Často tak. Takhle vezmu z toho briky. A toto bychom to ještě takto zkrášil trošku. Tak, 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 tak. Jak to bychom dal zase toto. A tak. Počkat. To chci tady podtud. A tady to klidně můžu takhle zavíst, až sem. Tak. Tady doufám, že se mi to povede tak, jak to mám v hlavě představu. Tak. Nebo takto. Kam to takto. To by som těž do... Si takto. Tak. Tak, dobré. No. Jak za kýr? No. Dneska už někdo vodka nedostaneš. OK. Dneska to fakt byla ta hrůza. Zaky ještě jo, tomu se nějak podařilo vystřelit, já jsem se několikrát ani jednou nevystřelil, takže... Protože já tam teda, ten Himo to prostě tvo... No Himo tam není těch Artin. Tak jsme to vyhráli. Střela. Na Himo vás trafí Artin. Do uličky smrti. Takže no, dá se, hej, ale mám šťastě, že tam trafí mezi ty domy. No dobře, my tam se jim už čtyřikrát po sobě. No akože to je hodně velký štěstí. Od M44 jsem dostal. Za 200, hej, to bych bral. Ale od té další jsem za 700, no to je to vážně. No. A potom byla další hra. To vlastně byla hnedka první, kde nás teda totálně přebalcovali. Každým týmu byly 3 Artiny. A všechny naše 3 Artiny měly 0 damage. No. To jsem fakt nechápal. Všechny 3, kdy to byla 1 nebo 2, tak neřeknu, ale jaký, všechny 3 prostě. Všechny 3 0 damage, ty vole. To snad není ani možný, ty krásu. Ty tady je věcí. Ježišmarja. Tak. Myslím, že to vyzerá dost dobré. O, a s těmi shaderami, teda za to zapadá to slunko, tak to úplně... Jo? Si dám screen. Tak, ještě se trošku pohrám s omylem, to či je... Či mohl být takhle jeden. Dobrá, jdem takto. Jedna propustka, tak. Přidáme trošku tu. Je to tady vůbec úplně bez trávy, ne? To prostě leza, že jedna tráva. Můžu se podívat? Počkej, ještě ne. O, s těmi šejdrami, to pod morem, ty glowstony. A už to teče. Jo? Když se pohrám tu s pomilom trošku. Zkus tam třeba je trošku vrátit ty stromy. Aha, to je voda. Kde? Počkej. Teče? A co? A dále neteče. What the fuck? No nic, tak. Trošku takto. Prosím, že už to doteče. Ty jo, je 2 bloky, to si děláš srandu. No už to jde. To moje. A jo? Už je to hotovo. Ještě to osvětlím. Nic, tak to uděláme od takhle. Tyhle, teď to vlastně teče. Tu, možná dojít ještě i sem. Možná dojít ještě i do toho jezírka. Co si jezírka? Počkej, se s tím jezírkom pohrám. Dám tu všade piesok. Oba že ten stone to nevyzerá nejlepšie, ani ta hlina. Počka, tady je voda? Jo, tady je voda. Počka, tak.
Já to potřebuji teďka vlastně převíst tudy. Tak už to sobě mohl bys pozřít. Počkej, kakapu. Zkusíme to někde tady. Jo, ještě. Počkat, už to neteče. A dám tu ty listy. A hodím jsem se tak lepší vyzeralo. Tak, dám tu. Dám tu. To se vykopu? Aha, to se vykopu, tak. Dobré. A, vidíme to pěkně. Tu. Ne. Tak, tak. To dám už pryč. Tak, ještě můžeme dát například tu je střed. Ne. Až teče? Jo, teče. Dokonce i... Tak to, jak to chci. Počkej, že to je... Ty vole. Tak celkom good. Jo, je to good? Tak moje se přizpozřít. Počkej. Takto. Takto. A tady to si ještě zadělám, tak, tak. Dobré. Tady zrovna moc daleko od sebe, no to. Jo, ještě jsem dal stone break. Už na to zapomenu, tak, dobré, už letím. Gáš? Oh. Oh, Zekir. Dobře, ty. Já jsi možná ještě tady taky dal stone break, tady ten zádek. A ještě, to jsem si pohral se Zirkom. No, ty jo. Se zdáš. Ještě tu stone break dáme, ok. Může potom tu být ten... Prostě tak, může být celé tak. Tak. No, můžu prčit Zekir. No. Velký experiment. Jedna. Dva. Tak. A prostě to teďka počká chvilku. Ty vole. Teď mě to tady rozboří půlku, to si to radši skopnu sám. Počkej si jen pozrieš, co si to vytváráš. Tvoje. Zkouším nějaký koryto, no. Počkej, ti tu vodu to nezastavím, aby ti to nešlo. Jo, díky. Počkej, tu jsou prudy, dobré. Aby ti to nešlo. Tady tak... ne, tak je to tady, jo, tady je voda. Tu... No dobré to vyzerá. A tady je voda. Jedna voda. Ještě. Holk musíme trošku čítnout. Tak, druhá voda. No. Teďka jak to udělá, aby tady byla voda všude. Jo, díky. Se zase trošku pohrám. No. Mě to teda napadlo, když jsem to viděl další stěna, no. Počkej, tohle se mi na tom nelíbí. To je velký nápor vody, tak to bylo popraskané. No. Škoda, to musí jít vlastně takto. To je celkom dobré, ne? Jo, troši, pěkný, díky. Neza. Neza. Ještě to nevymením toto. Možno ne? Nějak aspoň trošku. Počkej. No, zkus něco.
Nechám to na tobě. Co to nějak ještě pohrám? Že to by se dalo nějak tak toto. Tak. Ty jo, tak líně už jsem pozbíral. Co? Tak. No, já tři TNTčka. A po jaký to udělalo pěkný koryto. Počkej, to nebysom to robil takto. Teď už mě měla vytovávat, co to vyplním. Zkus to nějak, ať to prostě vypadalo trošku aspoň jako hráz. Jo. Já bych ještě přijal trošku tý zelenej. A ještě možno... No teraz je dobré, ještě bychom dal takovou. Ještě bychom dal takovou. Toto už, já to už verím. Jo. Tak. Sem bychom dal takovou. Ok. A to už je asi... Ty čo myslíš? Počkej. Počkej, já sem bychom dal ještě krik. Dobré. No. Myslím, že to dá zvrhu vyzerá. Čo jo, pěkně ty, co to tu je za díru? Aha, nic. Počkej. Tady může být klidně takhle menší vodopád, ten je jedna. Tak jo, no. Tak, teď jenom odbouráme stone bricky. Jo, počkej, ještě sem vodu. Ta ještě prout. Jo, počkej, ta voda to na trošku. Počkej. Co s vodou? Jo, ty jsi trošku vysoko. To by zále tak vzle. Já jsem chtěl takový vodopádek. Tak to vyzerá tak trošku divně. Takže to je obok dozadu. Jasně, tak počkej, tak to uděláme jednoduše. Tak to, a teďka když to bude, tak by to nemuselo být už, ne? Něco musíš víc zničit ještě. Ještě víc? Tak zničíme ještě víc. No, ale tak to. Počkej, to třeba vyplnit celé. No. Dobré. Počkej, tak já to na celý vyplním. Tak to. Už se to tam na novo urobí, tak automaticky. Jasně. Tak. Počkej, tady ještě je. To sumizně. Ještě opět bura mají. Tak to tyto dvě boky. Už se to tam nějak tak urobí. Good. Tak. Teraz odbúram toto. No bo to je ta voda z mora, toto tu robí. To bol bosť. Takže tak. Tak to nejak. No, tohle by byla, tak to skús nejak. Počkaj, chceš to pomôcť odpou dát? Dáš deň? Ja. Poč. Takže... Tak to... Zase to... Vidíte, je taková zadivná. A jaká jedině jsem kyblíky vody, ne? No. Tak to. Dobrý asi, ne? Takhle. Modro se už vyzrá. No, teraz to je trošku také. Ještě sem bys mu robil toto. Tady hlavně se musím zbavit toho proudu. Tady se mi nelíbí tady ten prostřední proud. Tak teda se zralo už dobré. Tak no. Bychom to nechal. Počkej. Mně se tady ještě nelíbí tady ten prostřední proud. No takhle, to nechám.
No. Počka, tohle ne. Tady takhle musí být. Kolik možná spíš ještě udělat tady to. Tak, dobré, no. No, zakrý, co na to říkáš. Koryto. Nice. Tak jdeme udělat ještě tu druhou. Nebo... Tak ty urob to, já jdem robit ty lampy. Co mě v tom necháš? Tak já robím východ lampy a ty mám čem pomoct. Víš, tak to bylo celkem sranda, ty lidi, jak to udělat. Tak mi to teoreticky... Já to musím trošku zaházet. Aspoň tady do té úrovně. Ať to vypadá trošku líp. Ale co s tím bude moc dát něco dělat. Tak. Tak. A ještě tohleto. Tak, dobře. Teraz nevím, jak to robit ty lampy. To by to muselo být věřovitovat. Nebo vím už. Jak? To jak mám tam je zohnuta, jak? Aha, no. Tak, čili tady to bych nějak takhle zkusil, teď to je trošku zvýšený. No ještě tady to zkusím sundat. Tak to. No. Tady to již odkopla, tu bude voda, co? Tak. Dobré. Ale to se asi už tady na to vykašlu. Tak, dobré. Zakrý si tu? Hej. Co se děje? Nic. Tak. Tohle no, bychom měli. Počkat, tady to ještě napojím takhle. Tak. Já to rovím, mají tu takto. No a tady teďka musím udělat nějak samospát až tamhle dolů. Bez randa. Jak to tady máš dělaný ty? Aha, takhle. Slep a blok, jasně. Čili, očka, čili. Nikdy bych to žádný nerobil asi. To tady nevíde, sakra. Tak ne, tak tady nemůžou být dva, tak tady bude jenom jeden. No, může být jeden dvojtej. Taky možnost. Chci se pojít, jak to tady bude vycházet. Jeden, druhý. Tak, teče. Jsem rád. A teče to sem.
Proč se zakrý, jak to jde? Dobro. Už po to vypočítané, jak by to bude to vše. Jo. Už iba zrobit ty lampy. Tak no, čili to by mohlo být nějak takhle. Tohle by mohlo být tady. Tak co taky, jak to tam jde? Dobro, ještě pár těch lamp a bude to. Jo? Fajně, tak to, tady to je do téhle úrovně. A taky. To je tady. Tady může být. No, tady taky. Tady taky. Tak co teďka děláš? Tak už mám lampy. Jo, já už tady taky pomaličku finišuju. Ok. Když chceš, tak se můžeš jít podívat. Tak. No. Až dozadu. A tady bych dal strom ještě. Zkásil jsem klasický, tak se dám klasický. No, nice. A ještě jsem bych dal jednu břízu. Tak jo, dobré. Kde pak jsi? No, tam jsi. Co tam děláš? Osvětlení. Je to? Už to vysypneš. Tak. Něco pěkné. Jo, dobře, tady si to udělá, počkej, tam ještě chybí sled. Tak já si to narychle urobím. Tak toto, toto jsem dělal. Jo, dobré, všechno. Tak no. Ještě, tam bylo. Co ten bar? Toto, no už to jdem robit. Takže, jsem dostal čestku. Cedopornej si. Zkus tam nějak těž naaranžovat. Tady je. To už od minule. Tak. Tak. No, no počká, tady zakopu tu díru, tam je tady hrozně rituje. Ty tři bloky.
Dobré. No. Jo, já se slyšel, jak jsem to udělal teďka. Ty koukám, je taky nějaký kanál. Okay. Co je tady to za díru? Ou. Oh. Ou. Oh. To je taková jeskyně. Lol. Teď se mi tam nechce. A tady se ještě něco chci podívat, tady to zadělat. Tak co? Jak to vypadá? Kaš? Nepřáníš se trošku s těma hlavama? Ne. Co dám ještě? Cedulku. Ještě dám to tak. Jsem zvědavý, co tam bude. Tohle dáme nějaký uložný priestor například. Jo. Šatník. Co dáme? Tak měl by být teoreticky jaký pod střechou. No. Tak si to dvě a dáme ještě. Mám tam říkat tuto dvě. A to vždycky ještě zasadím strom sem. Počkej ještě tohle. Aha, tady asi nevyroste takhle. Tak ho dáme sem. A to odbouráme. Dobré. A to vyroste hnedka, tak já nevím. Pojď, máme natočit, no. Taky 30 minut, tak to vypadá. Už. Škrt. Zvědavit, co napíšeš. Proč máš tu helmu? Nevím, jsem zase ji preklikl. Káš? Bar? No, jsem zvědavý. Tak to jsem říkal, že ho udělal, neudělal jsem to, no. Teď se dal ten bone meal. Tak na to kašu. Bar u draka ohníváka. Tak to je vtipný. Tak pojď podívat, co jsem udělal. Ještě jsou. Jak mi ta hra je, pověr na sluchátku, jak mám ten prestravý zvuk. Tady jsem zasadil tady ty dva stromy a... tuhle břízu. A tamhle ten malý dole. Pěkné. Takhle může být. Asi mi šejdrami to velmi pěkně vyzerá, no. Jo, takhle, to, mezi stromy. To co? Co? No to já nevím, to zaděláme. Zadělej to prosím tě, díky. No to jsem se ani nevšiml. A tady bych dal ještě blok. Tak moje sopris, to moje. Osvětleně. Káš, no. Pěkný. Já si myslím, že se nám to povedlo, co myslíš, Zekir? No. Tak to ukončíme? Čekaj, aby to bylo takhle nějak vidět, čili bych to udělal nějak takhle. Jsem nad barem. Tam ještě nějaké nápoje a jdem. Tak. Co tam dáváš? Co jsi tam dal, Zekir? No nějaký, protože poušný. Jo. Takhle to nějak udělat všechno. Můžem? No. Tak jo, děk mi to tam pro všechno ukončíme, děkuji za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapomeňte ho hodnotit, rádi si našeho noci přečteme, co jsme tam dneska všechno stihli. Zekir tam trošku nadizajnoval ten plutok, co jsme udělali minule, osvětlil vězírko, já jsem tady udělal tamhle tu hrázce pode mnou a tamhle jsem udělal ten kanál a Zeky ještě trošku designoval náš bar. No. Tak a my se teda s vámi opravdu kloučíme a zase někdy u dalšího dílu
kdy bude World Tour a Save. Ahoj. Čus.